Ahoj, děti! Dnes budeme probírat další opakovací stránku, která je nadepsána plný červený trojuhelník a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Ano. Počítej a napiš. Počítat budeme rozklady těch čísel 1, 2, 3, 4, 5. Pojďme se podívat na dopočítadlo, jak bychom to mohli vyřešit. Takže nejdříve tam je rozklad čísla 1, takže jedničku. Já si naznačím takhle na dopočítadle, Matýsek ručičkou tady ukazuje na jedničku. No a co se mi tady vejde? Jak to můžu rozložit? No to nemůžu moc rozložit, protože se mi tam vejde jenom pásek jednotkový, takže já buď tu jedničku držím v jedné ruce, anebo v druhé ruce. A v té, ta druhá ruka je prázdná. Tak, budeme pokračovat rozkladem dvojky, jaké máme možnosti. Tak já posunu Matýska na dvojku a hned se mi tady udělalo místečko, a já to můžu zaplnit dvěma pásky. Tak, jeden dám do jedné ruky a druhý do, je, do druhé ruky. Takže já mohu rozložit na jedna a jedna, a nebo tam zase vložím jenom jeden pásek a to potom budu držet buď v levé nebo v pravé ruce. Takže buď to budu mít v jedné ruce dvě a v té druhé ruce nic, anebo obráceně. Tak, pokračujeme rozkladem čísla 3. Posunu Matýska na trojku. No a vždycky, protože ruce máme dvě, tam vždycky můžu dát pouze dva pásky, zaplnit tento prostor dvěma pásky. Takže buď jedna a do druhé ruky dvě. Toto zjištění zapíšu a já mám takový dojem, že bych to vlastně mohl otočit. Dvě a jedna. No, a teďka ještě takové to kouzlo jenom s tím jedním páskem, kdy tři budu držet v jedné ruce a v druhé nic, a nebo ty ruce otočím. 0 plus 3. Tak, to byl rozklad čísla 3, a teďka ještě čtyři. Snad se mi to sem ještě vejde, takže zase Matýska posunu na čtyřku a teď. Dvě ručičky, vždycky dva pásky. Mhm, takže jedna a tři. A jdu dál zjišťovat. Jo. A jak jsem to udělal u té trojky? a to zkusím takhle otočit. Tak, tři a jedna. No a teďka, co to udělá, když tam dám dvojku? Tak tam můžu dát ještě jednu dvojku. Dvě a dvě. No a potom ještě to kouzlo. Pokud tam dám jeden pásek a ten mám jenom v jedné ruce, takže 4 a 0, anebo obráceně 0 a 4. Tak, a pětku. Pětku tu už nechám pěkně na vás, ať si s tím poradíte. No a do cvičení si vždycky vyberte pouze jeden rozklad, který bude odpovídat tomu číslu. Tak, přerušte video a cvičení vyřešte. Tak máte bezvadný. Já tady otevřu i hned to řešení. Trošku tu tabulku zvětšíme. Tak, výborně. No a zkontrolujte si, porovnejte si. Tady ta řešení, tady je to zapsáno trošku jinak, než já jsem dělal na to do počítadle, jako ty rozklady. A je to tady i s tou pětkou. Takže co jste kde zapsali? Najdete to tam? Pokud ano, tak vaše řešení je správné. Chviličku počkám, abyste si to mohli porovnat. Tak, našli jste všechno. Tak, děkuji vám za kvalitní práci. Ať se daří v dalších cvičeních.